pátek večer byl oficiálně zahájen provoz stánku s nápojí všeho druhu na Benešově náměstí před radnicí. Jeho součástí je i větší pískoviště, které má navodit atmosféru pláže. Zatím to však vypadá jako možný zdroj problémů, neboť někteří naši spoluobčané nechápou, proč zde nemohou hrát jejich děti a rozhazovat písek po okolí. Pro návštěvníky, kteří si zakoupí občerstvení, jsou připravena křesílka a stolky, u kterých se můžou oddávat představám dovolené. V rámci prvního prázdninového dne byla také odhalena socha, která nahradila tu předchozí na tradičním místě náměstí. Dílo autora Michala Trpáka s názvem V myšlení má umožnit představit si, jaké by to bylo ocitnout se v hlavě někoho jiného. Malý prostor uvnitř sochy, osvětlený paprsky procházejícími skrze skleněné průzory z nevratných láhví, poskytuje prostor pro rozjímání a meditaci. V noci naopak budou průzory vyzařovat světlovem. V dole hlavě je takový kód, který, když propojíte se svým Bluetooth telefonem, tak si každý můžete v hlavě přehrát, co se vám líbí. A tímto považuji sochu za odhalenou a černá myšlenka vám rozdává myšlenky, které vás budou provázet na papírcích. To jedno. Ale pozor. Žádný čip nemá. Plastika je vyrobena z cementu, keramiky a skla a při výšce zhruba 4 metry váží 5 tun. Na místě by měla vydržet do konce června příštího roku, pokud tedy odolá zájmu veřejnosti.